Krásně se dost... Tak ještě. Pojď. Ještě jednou, pořád točím, Aličko, pojď. 3, 2, 1, teď. Tak, Ali, a až tam dozadu, jo? Tamhle dozadu jeď, jo? Jo, tam dozadu jeď. Šup, frč. Tak honem. Jedem. Bum! Co to bylo? Co to bylo? Tak, a teď pořádně, jo? Tak, naskoč a hodem předeď na Vítka, podívej, on už ti ujíždí. 1, 2, 3, 4, 5. A já si to tam dám, jo. Neběž. A vypál. Já ho nemám, ale... No tak mám nula, no. Jo, Tak, a teď zkus zastavit. Tak, a zase se rozjet. Ať to děda všechno vidí. No. 1, 2, 3. No radši se drž. No. To se pevně drž, broučku.